Ahoj děti, jsme na straně nadepsané nula, prázdný čtverec a čeká nás třetí cvičení. Ideální cvičení na samostatnou práci. Prosím vás, přečtěte, vypracujte, přerušte video, no a za chvíli si potom porovnáme řešení. Tak, přečetli jste. Přečti a vymaluj nebo vybarvi, takže přečteme tuhle větu. Vybarvi pět košťat a nula hrábí, takže žádné hrábě. Tak já si beru koště takové žluté, tak si vemu žlutou barvu. Budu vymalovávat nejdřív tu horní část, dolní, horní, dolní. To je druhé koště, třetí koště, čtvrté koště, páté koště, no a co ty hrábě? nebudu vymalovávat, ono taky by to šlo asi docela, docela těžce. Tak, tohle je moje řešení a tohle je řešení tady z interaktivního cvičení. Z pět košťat vymalovaných, bezvadný a žádný hrábě jako vy, takže to máte správně.